V říši digitálních slibů a technologických fatamorgán se vláda České republiky zdá být více zaměstnaná vytvářením zářivých iluzí než solidními řešeními. Ve světle slibů o přeměně Česka na digitální velmoc je realita, která se před námi odkrývá, spíše připomínkou tragikomické divadelní hry, kde jednotlivé scény, od občanky v mobilu po přihlášky na střední školy, předvádějí jakési digitální setkání třetího druhu. V roli hlavního režiséra této hry se objevuje ministr pro digitalizaci Ivan Bartoš, který po dlouhá dvě léta neviditelnosti představil s velkým humbukem občanský průkaz v mobilu. Přestože tento debit měl být triumfem moderní technologie, ukázalo se, že je to spíše případ oblékli jsme starého psa do nových šatů. Aplikace plná technických škobrtnutí, bezpečnostních přešlapů a výpadků služeb se stala symbolem toho, jak Piráti, kdysi tak hlasití v kritice vládního zaváhání v digitální transformaci, nyní sami plavou v digitálním bahně. Ale nezůstaňme jen u ministra Bartoše. Ve světě, kde se digitalizace stává novým národním sportem, přichází na scénu ministr dopravy Kupka se svým revolučním představením – digitalizací technických průkazů. Co mělo být elegantním řešením, se rychle proměnilo v tragikomedii plnou zmatků na technických kontrolách, kde chybějí zásadní informace o vozidle a nedostatečně informovaných majitelů vozidel, kteří se v digitálním proudu ztrácejí stejně snadno jako ministr v otázkách praktičnosti. A jako by nebylo dost digitálních peripetií, přidává se k partě neúspěšných digitalizátorů i ministr školství Beck, který se rozhodl přenést adrenalin přijímacích zkoušek na střední školy do virtuálního světa. Výsledkem je systém pro elektronické přihlášky, který zjevně trpí scénáristickou amnézií, neboť zapomněl na svůj hlavní účel usnadnit a zefektivnit proces přijímání. Tak co nás v této digitální odyse ještě čeká? Když se podíváme na dosavadní úspěchy, je třeba se ptát, zda by nebylo lepší, kdyby se vláda od digitalizace elegantně distancovala, než aby dál produkovala další epizody této nedokončené série. Zatímco digitalizace měla být cestou do budoucnosti, zdá se, že současná vláda tuto cestu považuje spíše za příležitost k testování trpělivosti občanů. V této situaci bychom se měli oprávněně ptát, zda je současná vláda s ministrem Bartošem, Kupkou a Beckem na čele opravdu tou správnou režisérskou trojicí pro digitalizační blockbuster, nebo zda by jejich platy za nulové výsledky neměly být raději investovány do něčeho, co skutečně přinese užitek, a ne další díl v nekonečné sérii digitálních omylů.